Interiér kostela svatého Vavřince ve Zbraslavicích na Kutnohorsku je zásluhou faráře pana Damiana Kristiána Vrchovského nově opraven. Je tu nová elektroinstalace, osvětlení i výmalba. To vše završuje instalace nových varhan. Na nástroj přijel zahrát učitel, sbormistr, dirigent a regent z chóry pan Petr Žák. Pro vás je připravena malá ochutnávka z hodinového koncertu. Thank you.
Vyslechli jste část varhanního koncertu v podání Petra Žáka. Petr Žák studoval na konzervatoři hru na varhany, klavír a dirigování. Všem těmto činnostem se stále aktivně věnuje. Na základní umělecké škole v Pelhřimově učí děti hru na klavír, varhany a sólový zpěv. Jeho domovským působištěm je Želivský klášter. Od roku 1997 je varhaníkem a sbormistrem na kůru opatského kostela v Želivě a od roku 2009 je novým sbormistrem mužského sboru Záboj v Pelhřimově.